kdo v současné době nemá peněženku nabitou celou škálou věrnostních karet, jako by nebyl. I my jednu rádi přidáme pro každého, kdo se chce stát členem věrnostního programu hotelu Imperial, Pavlík, Savoy, Tři Lilie, Belvedere, Dr. Adler, GT a Metropol. Buďte vítáni ve světě výhod, buďte vítáni ve světě VIP klubu. Členem se může stát každý, kdo je na pobytu v některém ze jmenovaných hotelů. Během svého pobytu vyplní přihlášku a odevzdá v rezervačním centru na Národní třídě vedle galerie Bremse. Členství je bezplatné s neomezenou platností, automaticky aktivované vždy na dobu pobytu. Podle počtu nastřádaných bodů je členství odstupňováno do tří kategorií, nebo v našem případě spíš barev. Modrá barva je startovací, platná pro standardní členství a platí do výše 5000 bodů. Stříbrná barva značí již postup do vyššího prémiového členství, do kterého host automaticky přejde dosažením 5000 bodů. A na nejvyšší zlatou metu, takzvané gold členství, dosáhnou ti hosté, kteří překročí hranici 10 000 bodů. Za co hosté získávají body, se ptáme prezidenta VIP klubu Milana Průchy. Hosté získávají věrnostní body za absolvované pobyty, to znamená samozřejmě za finance, které potřebují na ty pobyty. A je to tak, že tou rovnicí je jeden bod rovná se 25 korun nebo přibližně 1 euro. Jaké výhody skrývají tyto malé plastové kartičky, dál prozrazuje prezident klubu Milan Průcha. Tak výhodami samozřejmě jsou slevy a zvýhodnění pro členy. Pokud se budeme bavit o nejvyšším členství, tak samozřejmě slevy z pobytu, slevy na služby přímo v lázeňských hotelech, ale i standardní členství má výhody takové, že lze čerpat výhody u desítek našich partnerů, ať jsou to různé obchody, pamětihodnosti, cokoliv dalšího. A tento počet budeme rozšiřovat dále. Dalšími výhodami a velmi důležitými jsou slevy na veškeré akce, které pořádáme, což znamená akce společenské, kulturní, sportovní, výlety a tak dále. Kromě slevových výhod u partnerů klubu, jejichž seznam je pravidelně zveřejňovaný ve Františkolázeňských listech, je velkou předností klubu také kulturní a sportovní program, který klub pro své členy každý měsíc připravuje. Velká část programu se odehrává v klubových prostorách přímo v hotelu Tři Lilie, která je běžně přístupná hostům i velkou část dne. Můžete si dát kávu, přečíst noviny nebo zabrouzdat na síti ve velmi útulném prostředí klubové kavárny. Večer je vyhrazený pro klubové akce, jako tolik oblíbené bingo, kreslení mandal, degustace karibských rumů nebo pravého šampaňského. Vstupenky lze zakoupit v rezervačním centru. Samostatnou kapitolou jsou pravidelná společenská setkání členů klubu, která se připravují každé 2 týdny v sadové kavárně. S cílem zatančit si, pobavit se, ocenit členy s největším počtem dosažených bodů, pokusit štěstí v tombole a poblahopřát všem narozeninovým oslavencům.